Týden co týden jsme se tady scházeli na streamu a sledovali ty nejlepší české týmy bojovat o účast v EU Masters. Tuhle kapitolu jsme uzavřeli už včera. Víme, že Sinners a eSuba budou pokračovat dál v turnaji, že budou bojovat na evropské půdě a že tedy budeme mít hned dva reprezentanty v play-in stage EU Masters. A on tam jde basicnout flashne? 800. Běžeme to, nebude tam jít. Ten jde. Dobrá. To je mega blbý. Dobré, můžu dát vyhrál do 100. Takže se chvíli pojďme vykepit. Tak já zabrám bota radně do topu. Ok. Uf, LT. Mají relativní tempo. Ale mají. Jo. Já to portu na mid, musím tam jíst. Možná Orna, nemůžeme Orna zabít, alebo tu Caitlyn teda. No je, snažíme se. On to nutí, pojďte to Orna klidně. Běžem. Help. Idem. Můžeme Orna dorazit? Orna finish? Jo, dobrý. Any helpers? Tu Caitlyn. Mám u tebe 6 sekund. Musím jít na top. Back. OK, můžu být to? Dva. Tak ale tam boli 3 creepy, kamo. Mě nemali track na tej wave, by som to portal hneď, však to iba bolo tak ďaleko. Ja to ešte se mnou nebudem. Jo, ok. To je. Tale monstrózní čekuj. Monstrózní, no. Tohto vyzlo šampa už nikde hram. Tým eSuba, stabilní česká jednička, která dala základní část 14-0 bez ztráty jediné kytičky. Včera zvládla ztratit jednu hru a dnes prohrává sérii 1-0 proti Sinners, který evidentně nabrali dech a totálně převálcovali midgame a late game. Beru, lapu. Já dám, zkusím stopwatch, možno stihnem. Já jsem na čokatovi. A musíte mi pomoct teraz. Já jsem na čokatovi, Ezreal. OK, to by winnable. Tady Orena máš to? OK. Čokatneme Erko. Já musím jít na bot. Soli. Guys, já musím jít na bot. Jo, Orena má furt čekuj. OK, nemá, můžem? OK, já jsem skoro minus. Minus. Tak jsem z toho. Bylo to našeren. Já dám Učko, za něj. Napušuji mi dom, jinak můžu jít s midom, možná s odinárovat. Dám Učko, já jsem vo flanku, oni o mě nevěděl. Berme rake. Fight. Já jsem pojď. Guys, fight, Ezreal. Já mám Ezreal. Dobré, pomožte mi. Kukujte ory. Il pět. Maťo? Mám ho. Wait, mám se splitnout? Čekáte na botu. Já to idem. Já tam hozím Učko, házím Učko. Hej, jedem ještě Orianu? Já musím jít in. Oriana je možno dead. Okej, koukám se na tebe. Okej, koukám. Vondruj, heal 2. Já ukonávám se vám. Healu. Ezreal, maybe? Listen, no, nezapomeňme, že eSuba zvládla otočit a zvítězit v posledním zápase a tím pádem možná jsou na vítězné vlně a prostě si věří do toho dalšího duelu a třeba přistoupí k tomu o dost agresivněji. Portu na med, budu je stakovat. Okay. Můžeme okay. Počouknout? Ideme. Čoukujme. Já jsem pojet, na majinou. Dobré, Oriana. Yellow strašně, klid. Okej.
Ještě aj Shen je dead, jej. To Michael. Okej, okay, budeme dvě mít, budeme dvě mít. Koukám se na Lučko. Lučko je tady. Má stopwatch, hej, má stopwatch. Dobre, slowly. Koukejte na ten ball zase, koukejte na ten ball, koukejte na ten ball. Proč? Okej. Okay. Budu fašat. Vyhrávám. Jdu do Marianu. Okay. Oriana je do slow. Okej, okay, první Shen. První tady je prostě. Já můžu až slovnout. Okej, už nemůžem, Kámo, jak je... Kámo. Okej, okay, možem. Ezreal broken, co? Neberte. Aha, nabijetím na sobě možná. Ale bacha, ať to... Dodělávejte ho, Zraka, dodělávejte ho. To Ezreal, pojď. Mamo. To je, nemůže prežit, Orion to mě hral. Ezreal nám má flash, pojď. Dobre, já ho napošlím. Orion má flash. Já mám na ňu range. Prkej, koukám naše naprti. Nemaj ještě, pojď. Máš ječko pro mě? Děkuji. Oh my god, pojďte náš. Já resetnu a naprti. Pozor, zautím, prostě. Okay. Pozor. Okej, okay, nemám. Planta. Zapto. Mamo. Okay. Dobre, pojďme nice. Šora. Našor. A pak šen. Kámo. Okej. Okay. Porti, ale to vyhrám. To vyhráme, no, oni jsou dead, všetci. Bacha na šokvej, bacha na šokvej, no. To je v pohodě. To vyhráme, kámo, bude tam brzy Ezreal, bude tady brzy, ale nemáš... To je okej, okay. To bys mal vyhrát. Pojďte, don't fear guys. Nemá flash. Ezreal nemá flash. Má flash. Nemá Já jsem za ním, já jsem ve franku, pojď tady fajtíme. Ok, idem. Ezreal. Má stun. Já jsem zavratý. Možno Ezreala? Já jsem Oriane. Aha, Ezreal nemá ječko. Ten Ezreal má HP. Dobrá, skapol. To je asi end. Můžete jít midom. Už běžte midom, no. Já jsem si viděl nějaký ovoce, já už. Já jsem spát. Nevím, jestli to máte taky, ale jsi takový omámenej, vole. Mě je zle celou tuto sérii. Když už máte dost a nemůžete hrát videohry dál. Prostě tak takový feeling mám. Čím dál tím víc mě mrzí, že tohle finále hold si neužijeme v jednom sále společně. Že tady nemůžeme řvát, skandovat, že slyšíme ty vuvuzely v dáli a ty bubny. Hey, já jsem za ním. Tu senu. Stana nemá flash, ty okay. Stana má flash. Stana dead. Můžem za 3 sekundy, mám až 4 sekundy. Stana je low, stana low. Okej. To Leonku, kukajtěte. Pomoc. Any helpers. Rekla flash. Hej no. Jenom zkusit zabít Leonu. Budu tam za 5 sekund. Hej, mám zabít. Vezmu bordvolu. Ne, jim odra, sorry na flow. Tu traja iba, já tam idem. Okay. Jdem na senu. Mamo, je to samo? Pojď se, koukám na tebe. Any help? Sena. Já nemám cooldown. Pět. Nemá ačko, nejde to? Vole. Nemá flash. Okej. Okay. Já jsem skonferor. To je osobní. Is she in team? To je osobní. Tak tohle bylo osobní. Ne, prosím tě. Tak, podle mě asi nerds mají warning za slabou hru. Ty jsi mu snědl někdy svačinu, nebo co se děje? Ale on říká, že je to RP. Já tam jdu. Já tam jdu slowly. Já to naportím. Já to naportím, že to můžu fatit, no. Dobré. Pojďte Leonu, jsem na Leonu, pojďte na senu, okay. Má flash, to bude asi. Dobré, okej. Já tam skočím s Učkem a ty mi zaultíš s Galiem. Okej, okay, tak pozerám okay, na tipy, no. Dobré, pojďte teda, no. Mal už mi Tristanu zkusit. Arduin, prostě. Já jsem stůl okay, předtím možný. Jsem na Rektorovi. Tristanu? Tristanu? První tady. Kirička, já jdem na senu, okej? Okay? Možno help, okej? Okay? Jo, skáč rain. Máme my dvě u chlapa. No. Mám trika goldů při sebe. Byl to je King Steel? Máš je, je to ono. Já jsem nevěděl, že je King Steel. Už se dostávám do U-Master Sportu. Jsme vítězi! Jako já si myslím, že to není vítězství. Jestli někdo sleduje tyhle hry, tak vole.